Takže čau lidi, já jsem Erik, Andrea, Jirka. takže my jsme se rozhodli, že budeme natáčet na YouTube nějaké fotbalové kličky, střely a nůžky. Mohlo by to být jako dobrý, jako to. No ale nějak uvidíme, no. Prostě jsme začátečníci, ale budeme jako pro vás natáčet videa každý, no zrovna ne den, ale třeba každý 2 týdny a tak. Podle toho, jak tady budeme. Takže Andro, Jirko, mohli bychom začít? Ano. Jo, tak jdem na to. Tak se připravte, já budu kameraman a budeme se střídat. Pak vám ukážu svoje nůžky a moje vychytávky já. Takže Andro, Jirko, jdem na to. Pojďte, jděte pro balon a jděte na to. Tak ty to Hezky, Jirka. To není vůbec špatný. Nějak se nepochodí, ale nevadí. A teď to nahraje Andrej, Jirko. Pojď. Andrea vážně není špatná fotbalistka. Vážně ne. Nahraj to, Eriko. Ty na to Erik. Bráklička. Ty umí docela dobře. Prapatička. Jirko, běž. Se nahrává zdi a dej Jirka na to. Dobře, zjenovka. Jde vidět, že je po mně. Dobře. Dobře, Rakitic. Kde se vezme kameru? Teď jde na to Ronaldo. Dobře. Počkej, já chci taky. Modrič. Krásné kličky Modriče. Koukejte na to. No tak tohle bylo výborný Modriče. Modrič. Takže Erik, krásná klička Erika. Erik umí dobře kličky, ale ty budou střelby, ne? Tak tohle Modrič přiklapil Erika. A teď Erik dobře vystál. Erik. Krásná klička Erika. Erik se nebojí, ale dělá krásné kličky. Krásně. Ale Modrič, ne. Erik dává hezký kličky. Wow!
střelby ne. Tak už bychom mohli dát střely, ne? Jo, můžeme dát. Kdo tady bude? Erik. Tak. OK. Tak jdeme na střely. Takže Jirka jménem Rakitič. Takže Rakitič kope jako první. Volman Erik Petr. A hezky chytá Erik. Mandzukič kope. A mimo branu. Dobrá, ale mimo. Erik předává míč. A krásná tyčka. Dobře, Erik. Zpracování. A dobře, Erik. Erik nahrává. A vychytává. Dobře, ty Raketič dává gól. Panete míče můj? Jo. Mandzukič dává druhý gól. Jo. Si ho půjčte, jestli chcete. Erik si bere rukavice a Erik přichází na scénu. Tak pojďte. A bylo by dobrý břevno. A krásný gól. Pěkné předvedení Ronalda. A škoda. A škoda. A škoda. Kope. A je to gól. Dobrá rána od Raketiče. Tak, jak se jmenuje? Dobrá rána od tak ten. A škoda. Ha. Takže tohle je všechno z našeho fotbalového dne.